Dobrý den, přátelé. Po delší odmlce se zase hlásím a dneska tady mám vzácného hosta z oboru, který je mi velmi blízký, a to je práce s vlasy, Kateřina Rudolfová. Vítám tě. Ahoj, Kateřino. Ahoj, zdravím vás všechny a děkuji moc za pozvání. Jinak Kateřina je z Opavy, což teda my Pardubický máme trošku z ruky, nicméně už jsem tam taky byla, protože jsem měla přednáškové turné a zrovna jsem tak zoufale potřebovala umýt vlásky a tím, že mi narostly docela dlouhý, tak teda musím říct, že nejsem zvyklá na tolik práce jako z vlasy, takže mi to nesmírně teda vyhovovalo, že ses mě ujala. A to, co je na tvoji práci úplně geniální, je to, že pracuješ s vlasy přírodně a troufám si tvrdit, že dost teda magicky. Jo? A než se teda pustíme do tvé práce, tak bychom se podívali ještě na vývoj tvých vlasů. Ty jsi mi říkala před natáčením, že jsi se jako dítě nerada fotila, takže nemáš moc teda fotek z toho dětství. No nicméně něco tam je, tak něco z tebe vymámím a podle fotek si myslím, že je tam taky hezky vidět příběh. Jo? Tak já tam dám teda prezentaci a popovídáme teda o tvých vlasech. Tak tahle první fotka je jasná, ta je současná, jak to máš teď. A tady je tvůj salon, jsem si dovolila teda použít fotky. No a tady už máme nějaké to dětství. Tak jestli by si zavzpomínala, kam se váže tvoje první vzpomínka na vlasy, jak jsi to měla, kdy jsi si jako poprvé uvědomovala jako nějakou svoji sílu nebo potřebu nebo vášeň nebo prostě cokoliv, co se týká vlasů. Případně, jak to bylo s rodičema, jestli tě stříhali nakrátko, nebo ti nechávali vlasy dlouhý. Jaký jsi prostě v tom dětství k těm vlasům měla vztah? Tak já jsem vlastně odmala, byla pořád nakrátko, protože mamka nás prostě stříhala fakt jako na ježka nakrátko. A až později jsem si vydobila, že prostě budu mít ty dlouhé vlasy. Ale já se musím přiznat, že už od druhé třídy jsem chtěla být kadeřnice a pečovat o vlasy. A šla jsem prostě pořád zatím, já jsem česala všechny možné panenky, pořád jsem si hrála vlastně s někým s vlasama, nedávala jsem jim pokoj. Takže pak, když už mi bylo dovoleno v páté třídě, asi mi mamka dovolila, že už teda jako ty dlouhé vlasy můžu nechat. Takže to už jsem se pak česala vlastně sama. Jo, opečovávala a česala. Ale měla jsem fakt jasno od té druhé třídy, co budu dělat a nic jiného dělat nebudu. Právě. Ty jo, to je dokonalý. No, takovýhle záměr se mě tak nevidí, že jo. Člověk ještě někdy ve 20 tápe, jako co bude dělat a v 15 kam ho šoupnou, tam jde a ty, pane, od druhý třídy máš jasno, tak to je nádhera. To právě bavila i s mojí paní učitelkou, která se potom až za dlouhé roky přišla ke mně vyfoukat a říkala, že se to opravdu pamatuje. A že jsem výjimka v tom, že opravdu ví, že od té druhé třídy jsem ta kadeřnice chtěla být. A já ještě jsem si vzpomněla, že vlastně v první třídě jsem chtěla být zahradnice. A teď mi přišlo, že vlastně když to dělám s těma bylinkama, tak jsem to vlastně spojila, tu kadeřnici s tou zahradnicí, dá se říct, protože i ty bylinky krásně opečujou ty vlasy. A to je vlastně to, co mi přináší to, že konečně je opečovávám ty vlasy. No, že tam je to, co mě na tom nejvíc baví. Takže jsi prošla takovou tou klasickou cestou, že jo, kadeřnickou, ale to ještě rozebereme. Tak pojďme se ještě podívat, co ty si vyváděla z vlasy. Tak povídej. Tady máš Ještě když to vrátí zpátky, jo, na tu zpětně, tak tady jsou vlastně na tom koni, protože to koně byly moje silná stránka, tak to je jediná fotka, kde já jsem sama na koni a úplně šťastná. Tam je moje vlastně původní barva. Jo, hnědá, já mám odmala, jak jsem byla malinká, úplně jak jsem měla rok, tak jsem měla fakt jako skoro černé vlasy a hnědé, tmavě hnědé oči, jo. A tady je vlastně vidět, že tam ještě mám ty hnědé a ta vedle, na krátko, co je, ano. Tak to už je, prosím, pěkně na učňáku v kadeřnickém. A tam já jsem si nechala, jak jsme si pořád měli hlavu,
Několikrát denně, tak moje vlasy byly neustále mastné. Já jsem si prostě umyla hlavu a byly mastné, tak jsem si nechala dát trvalou. A tady tu fotku jsem tam dala schválně, protože tam už je jako zbytek té trvalé, ale trvalá dopadla tak, že jsem měla fakt jako spálené vlasy, spálenou pokožku a už jsem si ji nikdy nedala teda, jo. Po 10 minutách působení jsem měla fakt krev. A to už mi tam dorůstá, protože abych se těch vlasů zbavila, jako těch poškozených, tak jsem byla opravdu s trojkem kolem uší vzadu, abych to co nejdřív dala pryč. No. Takže tam jsem dala schválně tady tu fotku, kdy jsem si to vyzkoušela na sobě, jak funguje trvalá teda. Hned na ušňáku. Takže poprvé a naposled. Poprvé a naposled, už jsem fakt jako do toho nešla pak. Ale moje pardubická kadeřnice má na to úžasnou hlášku, když jí zavolala jednou jedna babička, že by chtěla udělat trvalou, tak ona jí tak laskavě říkala, jo, nezlobte se, ale my tady vlasy neničíme. To je hezké, no. To už teď říkám taky všem, že už jako trvalou v žádném případě po mně nemají chtít. Jako, že já těm vlasům nemůžu ubližovat. Jinak tady já jsem vlastně zkoušela a doteďka vlastně zkouším vždycky všechno na sobě. Takže já, když jsem tam měla vlastně to blonďaté, nebo měla jsem tam pak i modrý prameny v tom červený, tak já jsem to zkoušela kvůli těm zákazníkům, kteří po mně toto chtěli, tak abych si to vyzkoušela na sobě. Většinou, když jsem jim řekla, jak jsem měla modrý pramen, tak mi řekli, když jsem jim říkala, že musí to fakt jako co 14 dní obnovovat, jinak jsou zelení, tak už to nikdo nechtěl. Jo? Takže já jsem vlastně většinou všecko nejdřív vyzkoušela na sobě a měla jsem fakt všechny možné barvy, aj rezavou, ale s rezavou jsem teda vydržela přesně 24 hodin a pak jsem to musela přebarvit, to se nedalo na to dívat. Ale prosím tě, a vzpomněla bys si, teda, když jsme u toho barvení, jak jsi říkala, že jsi vydržela třeba s tou rezavou jenom kratší dobu, tak co se tam odehrávalo na té fyzické rovině nebo mentální rovině, když se obarvily ty vlasy? Pamatuješ si něco z toho? Já vím, že jsem se cítila prostě nepříjemně, že to nejsem já, že mi ta rezava prostě fakt nesluší. Já tím, jak jsem vlastně si udělala kurz, mám kurz vizážistiky i barvové typologie, tak jsem věděla, že jsem studený typ a já jsem si to chtěla prostě vyzkoušet, že ta rezava prostě opravdu mi nesluší. A měla jsem prostě pocit, nelíbila jsem se sama sobě. Nebyla jsem schopná to v sobě prostě si na to zvyknout vůbec. To nešlo. Okamžitě. V životě jsem tak rychle neměla přebarvené vlasy, jak z té rezavé prostě. No, vždycky jsem to jako nějak, no dobrý, tak to nechám a pak to přebarvím, ale tu rezavou fakt jsem nezvládla mít díl jak 24 hodin. Pak už to nešlo. A ty divočejší barvy, jak tam máš třeba nějakou tu červenou nebo tu žluto-černou na té hlavičce, tak to si zvládla to líp? Jako v těch červených jsem se cítila docela dobře. Jo, já jsem si ještě akorát všimla, že když mě vlastně stříhal někdo jiný, tak já jsem si připadám na těch fotkách jako cizí taky. Jo, že já už se docela i roky stříhám sama, protože pak se cítím, že to jsem já. Jo, že vlastně teď, když jsem hledala ty fotky, tak jsem zjistila, že kde jsem věděla, že mě někdo jiný stříhal, tak jsem říkala, že tam prostě nejsem já, tam je někdo jiný. Jo? Že mě vždycky ostříhali vlastně podle sebe, ne podle toho, jak jsem to vlastně já chtěla a potřebovala, ale podle sebe. A zase jsem měla prostě vždycky pocit, že to nejsem já. No a tady by se hodilo zase zdůraznit to, co já tady propaguju 40 let, že vlasy jsou jako život. A že to, co děláme se svým životem, tak máme konkrétně na té hlavě. A tohle, co ty říkáš, tak je úplně superový. Jakože ti někdo jiný zasáhnul do života, to znamená do těch vlasů, že ho ti někdo zasáhl,
a necítíš se v tom dobře, protože to, jak to klasicky vyjadřujeme, že jo, nejsem to já, je to prostě nějaký obraz někoho jiného, který se promítl v těch mých vlasech. A tam je právě zajímavý sledovat, když ty ženy třeba s tím nejsou obeznámený, že by to až mohlo mít takovýhle vazby, a jenom se díváš třeba, jak reagují, když sedí na tom kadeřnickém křesle, tak tam je to přesně vidět, víš, takový jako stažení třeba, nervozita, místo, aby byli uvolnění, ale protože když fakt saháme do vlasů, tak prostě zasahujeme do života těch druhých lidí. Já jsem to tenkrát tak jako úplně nebrala, jo? Já jsem to měla vždycky takové jako, že to potřebuji vyzkoušet, ale teď už to vnímám čím dál tím víc, že ty vlasy nás obrovsky ovlivňují a odráží vlastně to, co my prožíváme, jak se máme rády, jestli ty ženy se mají rády, jestli mají rády své vlasy takové, jaké jsou, což se snažím vlastně ty ženy naučit, aby přijali, ať je mají rovné nebo kudrnaté, ať je přijmou takové, jaké jsou. Protože ono se to opravdu odráží na těch vlasech a já mám pak nejradši, když vidím, že ty vlasy začnou ožívat. Protože pro mě vlasy jsou teď už jako živé. Jo? Já prostě beru už delší dobu, mám pocit, že ty vlasy jsou živé a nechci je zabíjet. Pro mě je už zabíjení fakt jako používání těch chemických barev, jakýchkoliv. Jo, že já tam vnímám vlastně i tu energii v těch vlasech, že když je opečovávám a barvím je vlastně hnovýma přírodníma barvama, tak oni ožijou. Kdežto, když tam ještě někoho jako chce nabarvit chemicky, tak já už tam mám jako docela sebezavření. Že mám pocit, že vlastně zabijím tím ty jejich vlasy. Jo, to spojení jejich s těma vlasama a spojení sami k sobě. Protože tam jim to vlastně, jako mi přijde, že jim to vlastně přeruším tady tím. Jo. No to je, hele, ty mi mluvíš z duše, to je úplně dokonalý. Se tady tetalím blahem, jako, že to je přesně to, co já vnímám, no, že to spojení přes ty vlasy je hodně silný, tak těch tradic, že jo, a těch rčení kolem vlasů je mraky, když bychom se podívali někde do minulosti, co se všechno jako dělalo z vlasy a jaký s tím se dělali magický kousky, tak je jasný, že vlasy jsou opravdu jako velká magie, tak mám radost, že jsou kadeřnice, který to vnímají takhle komplexně. Hele, dalo by se teda u tebe říct, že to barvení vlasů, který si podstupovala, bylo opravdu jenom to, že jsi to chtěla vyzkoušet, že se to netýkalo přímo jako tvýho života a zážitku, který jsi v tom životě měla? U mě to fakt bylo, já když jsem nad tím přemýšlela, tak u mě to opravdu bylo většinou z toho důvodu, že já jsem si to chtěla vyzkoušet. Já totiž i když jsem chodila, protože jsem fakt absolvovala řadu kadeřnických školení a většinou se na těch školeních nikdo nechtěl, žádná kadeřnice nechtěla nechat prostě nabarvit a dělat model, takže já jsem se vždycky dobrovolně přihlásila a pak jsem doma, když už to bylo jako moc, že se mi to nelíbilo, tak jsem si to doma jako upravila podle sebe, ale většinou to bylo fakt z toho důvodu, a já mám docela hodně tvou pokožku a já jsem si tím vlastně vyzkoušela různé značky. A díky tomu jsem zjistila, že mi ty vlasy, že mě to třeba štípe na hlavě, takže jsem přestala používat takové, jsem věděla, že prostě tu a tu značku nemůžu použít, protože mě štípe hlava. A zároveň jsem věděla, že mi víc padají po určitých barvách, mi padají vlastně vlasy víc než po ostatních. Jo? Takže já jsem to měla vlastně i z toho důvodu, že tím, že mám tak citlivou pokožku, tak jsem si to vlastně všechno testovala na sobě. Tím, jak jsem si to otestovala, tak jsem pak jako byla schopná o tom říct, jako jo, tohle vám můžu říct, to vám doporučuji a tady tohle ne. Jo? Takže u mě to nebylo, fakt tam nevnímám, že jako jestli to tam bylo něco provázané, u mě to bylo fakt v rámci toho testování, zkoušení, abych já mohla potom o tom říct něco, jak jsem to já cítila na svojich vlasech. To je asi nejlepší možná cesta, když to člověk vyzkouší sám, tak potom může říct i nejenom to, co se týče složení, že jo, těch barev,
a ty reakce s tou pokožkou, ale i to, jak se cítí vnitřně. Že jo? Tak když si to jako prožiješ, že vystřídáš všechny možné barvy na vlasy a prožiješ si to, jaký to je pocit, tak logicky potom můžeš taky líp procítit, co se bude dít s těma ženama, když jim tu barvu nějak radikálně změníš, jo? Odbarvíš nebo přebarvíš, tak naprosto logicky to tam tu vazbu bude mít. Takže to je výborná zkušenost. Je to velmi dobrá zkušenost. Navíc já jsem třeba, já mám od 18 autoimunitní onemocnění, díky kterému jsem brala vlastně kortikoidy. A moje zkušenost byla opravdu nepřenosná, protože já jsem se pak jako nabarvila a začaly mi padat vlastně, fakt jako já jsem vytahovala takové prameny, to vidět, takové prameny z vlasů, prostě hrubé prameny, a málem jsem přišla o vlasy. A nestalo se to jenom mi, ale mám zkušenost i s dalšíma zákaznicema. Jedna paní přišla skoro úplně o všechny vlasy. Jenom tím, že se vlastně začala brát kortikoidy a začala se barvit. Jo, že se zase nabarvila, jak byla zvyklá, teda, jo, ale brala určitý čas a po určité době braní kortikoidů fakt jako přišla skoro všechny vlasy. Takže já jsem to tehdy, já jsem měla opravdu obrovské kohouty, měla jsem víc jak polovinu vlasů, než mám teďka. Takže jsem si vlastně vyzkoušela ten pocit toho, té paniky, když to chápu ty ženy, když přijdou a mě strašně padají vlasy. Jo? Protože já vlastně, co mám to onemocnění, tak mě ty vlasy padají víc automaticky. Ale bylo zajímavé zjistit pro mě, že vlastně, když jsem přestala to barvit chemicky, tak ty vlasy začaly růst. Oni přestali padat. Jo? Že okamžitě, vlastně do roka si začalo všímat okolí, co jsem udělala s vlasy. Protože tady vlastně na těch fotkách je všude ještě barvená chemicky, jo? Ta barva. Musím říct, že nejvíc jsem se cítila v černých odstínech. Jo? Tam jsem se sama v sobě, a teď, když se na to dívám, tak se na sebe nemůžu dívat. A tady mám vlastně, jak jsem si nechávala odrůst vlastně. Jsem se tím, než jsem to nevydržela a navrbila jsem to znova. Jo? A já jsem zjistila, že si tady, to jsem já, že to je prostě, je to, tady už jsem to já, že zase jsem to nevydržela a prostě nabarvila jsem se a jako zamaskovala jsem se. No ty jsi potom krásně říkala po přednášce, že kdyby si měla ty informace, co jsem říkala na přednášce, tak by si se už neobarvila. Tak to je zase ale pěkný, jak to do sebe zapadá, že jsi vlastně na to přišla sama, jo? Že jsi to vnímala sama, že jsi jako schovala zase samu sebe. No právě, že já jsem to jako ono je docela těžké jako kadeřnice, neustále před zrcadlem, do toho vám jako všichni říkají, že jako kadeřnice nemůže být nenabarvená, to prostě nejde, musím prezentovat svoji firmu. A já říkám, a já vždycky říkám, a kde to je napsané, jako, že jako musím se barvit. Akorát, že když to jako slyší člověk dnes a denně, tak je to docela těžké to ustat. Já jsem říkala, že kdybych měla jinou profesi, tak jsem to úplně v pohodě jako ustala. Ale teď ne, ale já hned, jak jsem se vlastně nabarvila, tak jsem říkala, že jako, co jsem to udělala, to nejsem já. Jo? Hned potom, kdy já jsem to spláchla, ona ta hena působí vlastně, že ještě dozrává. Takže já jsem říkala, ne, to opravdu nejsem já. Jo? Takže hned poté, co jsem se nabarvila, jsem zjistila, že tak to asi nepůjde. Prosím tě, a kromě teda klientů, jak na to reagovalo tvoje nejbližší okolí? Ty, že už tam máš trošku jako stříbra v těch vlasech? No, ono totiž, když já to mám umyté, to je právě na tom bylo kouzelné. Když já to mám umyté, tak já to mám tmavší. Jakmile to mám trošku mastnější, tak já to mám víc do toho stříbra. A jako nejvíc to vadilo manželovi. No, ten manžel se s tím jako nechtěl u mě smířit a říkal mi, že se prostě barvit, mám se barvit. Takže tam to bylo asi jako nejtěžší a vlastně i moje mamka a prostě veškerá rodina na barvy se vypadá staře. Takže... Mačka,
jsem v Pardubicích paneláku, probíhá rekonstrukce tady někde poblíž, ale dlouho bylo ticho. To plafne ještě. Ale prosím tě, když ty jsi zmínila, že teda barvíš jenom henou, teď nevím, jestli mě bude přes vrtačku dobře slyšet, tak jenom mě zajímá, protože někdy se řekne hena, tak já prostě vidím ty červený, oranžový hlavy, zvláště teda na těch stříbrných vláskách, že jo, to jde extrémně do červená nebo do rezava. Tak jak to je, jako může to být i přirozená barva, jako máš ty? Určitě může. A totiž jsem zjistila, já jsem začala vlastně v roce 2015 sbírat různé informace, protože vlastně díky té mojí nemoci, která mě tak jako otevřela oči a já jsem změnila pohled na to, jak se budu stravovat, tak to šlo jako ruku v ruce, tak jsem se začala právě zaobírat těma přírodníma variantama a jak by to šlo. A já jsem se tehdy seznámila s holkama z Liberce, které barví vlastně henou, už jenom jen henou vlastně. A oni mi vlastně začali radit. Já jsem přes Facebook jsme si posílali a vyměňovali zprávy a já jsem tím začala a sbírala jsem informace. A díky tomu jsem pak jako začala zkoušet a zjistila jsem, že není nutné mít vlastně i na bílých vlasech vlastně rezavý podklad. Já už barvím normálně i na 100% bílé vlasy, jsem schopná nabarvit i tmavě hnědou bez předbarvení. Jo? Mm-hmm. Ale je tam, vždycky je tam ale, u těch rostlinných barev já říkám všem ženám, že já nikdy nevím, jak to chytne. Já předpokládám, jak to chytne. Ale prostě 20 lidem, 20 ženám nabarvím jeden odstín, já mám 20 různých odstínů. A některé z toho jsou dorezava. Takže někdy je nutné to prostě vychytat. Já si prostě u každé té ženy si napíšu přesně poměr, postup, co jsem dělala. A pak vlastně při další návštěvě já to vlastně dolaďuji. Já se ptám, jak to bylo, jestli to bylo v pořádku, nebo to nebylo v pořádku. Ale dá se to, i když jako není to známé, ale já fakt jako asi 95% barvím i 100% bílé vlasy bez předbarvení i hnědýma odstínama. Ale je tam upozornění, kde to může to jít přes jakoby modro-zelenou. Ale já už poznám, kdy to je v pořádku, ta modro-zelená, kdy ono to dozraje. Musím říct, že se mi akorát jednou stalo, že paní byla fakt jako brčálově zelená s modrýma flekama, ale paradoxně ona byla, já jsem mi to předbarvila. Jo? Ona měla podklad, se mi dala rezavou a pak mi vlastně modrozelenala, ale to jsem byla i já v šoku. Ale problém byl v tom, že ona používala šampon a ten obsahoval sůl. Jo, mořskou sůl. A ta mořská sůl mi tam vlastně zvýraznila to indigo, které je vlastně modrozelené. Proto to tak bylo. Je fakt, že ona, když přišla za 2 dny, tak už tam byl jako jenom lehoulinký nádech toho zeleného. A já říkám, to už je dobré, to už vymijete. Jo? Ale bylo to teda jako hodně zajímavé. Ale od té doby jsem zjistila, díky té paní jsem zjistila, že člověk se nemá bát, ono to chce fakt jako vyzkoušet. Jsou vlasy, když jsou nějaké tvrdší vlasy, tak tam jako je, a nebo delší, já nevím, třeba víc jak 5 cm odrůst, nebo strakaté vlasy, tak tam je to nutné předbarvit. Aby jsem to vlastně sjednotila ten odstín, tak pak je to nutné předbarvit. Ale já to vždycky, když je menší, tak opravdu to řeším bez předbarvení a rovnou to nechávám působit. A potom vlastně nejdou, není taková jako, není to tak často, že to jde do té rezave. Jo? Že když bych to vlastně předbarvovala jakýmkoliv prostě tou čistou henou, tak vždycky mi to jde do toho teplého odstínu a do toho rezavého. Kdežto když tam mám vlastně přímo ty hnědé odstíny a nedám tam tu rezavou, tak je tam
větší, jde to do tako, jako ono to nejde úplně na všech vlasech fakt do studeného odstínu, ale jde to do přirozeného odstínu a nejde to do té měděné prostě. Jde to do hněda, do takové vlastně přirozené hnědé, co mám já. No já bych na tebe, no kdybys mi neřekla, že máš na hlavě henu, tak tomu nebudu věřit, jakože to je možný. A mám pocit prostě, že většina žen, který si doma jako tak po domácku jako barvějí tou henou, tak dělají takový ten klasický postup, ze kterého prostě vyleze ta červená nebo rezavá. A když jsem se na to žen ptala, tak tam je nějaký to dvoufázový barvení, já se v tom fakt jako nějak neorientuju. A oni vždycky říkají, to je strašná práce, to mě jako nebaví to dělat jako tím dvoufázovým, aby to právě bylo nějaký to studený. Ale zaujalo mě to, co jsi říkala, to, že nikdy nevíš, co z toho vyleze, což je docela teda dost dobrodružná záležitost. A to si myslím, že na to už musí mít ty ženy jako velkou odvahu. A zajímalo by mě teda, jak to vnímáš teďko v téhle době, když jsi tak jako pokročila v tom vnímání těch vlasů i ty jejich živosti, jestli tě pořád ještě jako těší to barvení, anebo jestli bys taky třeba toužila potom ty ženy převést ke svojí vlastní barvě vlasů. Co tě na tom láká nebo neláká? Mě vlastně nejvíc baví uzdravovat ty vlasy. Jo? Mm-hmm. Právě uzdravit je, dát jim ten život. A zjistila jsem, že vlastně henna a ty rostlinné barvy jsou úžasné v tom, že oni opravdu ty vlasy regenerují. A víceméně skoro, jako já bych řekla všechny, 99% žen mi řekne, že i když nemůžou mít třeba, jako oni většinou už nechcou ani blond, jo, ale i když je tam omezené množství těch odstínů, tak když už mají vlastně takový, jako, nevím, tak 10 cm odrůst. A oni cítí, když se češou, že ty vlasy jdou rozčesat, aniž by tam prostě potřebovali ten kondicionér, že ty vlasy jsou najednou jako nějaké jiné, nějaké lepší, tak většina už se těší, až ostříhá poslední zbytky, kde je chemická barva a pak už jako nechtějí. Takže mě těší spíš jako dávat, uzdravovat ty vlasy, což mi vlastně henna jakoby pomáhá a zjistila jsem, že i důvod, proč jsem se i trošku nabarvila, byl ten, že ty vlasy jsou prostě jiné. Oni jsou opečované, oni jsou silnější po té henně, lesklejší, takže dodávají fakt jako i objem ujemných vlasů. Tam prostě ženy, které se lakovaly, tak najednou říkají, že nemají potřebu se tolik lakovat. Takže já jako nemám, těší mě barvit jako henou a těma rostlinnýma barvama, jako nechci barvit a odbarvovat už vůbec ne, jo. To už jako mi psali ženy, že jako by chtěli, ať je odbarvím, já říkám, najděte si kadeřnici, která vám to odbarví, já to nebudu. Já to dělat prostě těm vlasům nemůžu. Jo, takže tam je, a nemám s tím problém podpořit ty ženy vlastně v tom, aby si nechali ty svoje, tu svoji barvu. Jo? Naopak, já vždycky řeknu, nechte si to. Nebo mi přišly zákaznice, které mají svoji barvu vlasů a že teda jako uvažují, že tam mají dva nějaké stříbrné pramínky a že si to teda jako nabarví. A já jim říkám, když máte nádhernou barvu vlasů, nechte si ji. Dáme tam jenom, já tam vždycky dávám jenom kasy, která vlastně udělá takový zábal. Ona udělá ten efekt vlastně jako kdyby po té heně. Mm-hmm. A dodá jim lesk, dodá jim vlastně i ten objem a rozzáří tu vlastně přirozenou barvu vlasů. A říkají mi vždycky, musím zase přijít, potom to bylo tak super ty vlasy a ono to stačí, jo, takže já opravdu, mi říkají kolegyně, kadeřnice, že se připravují o práci, protože jim rozmlouvám, aby se barvili a říkám jim, nechte si svoji šedivou barvu, jo? Takže já si to nemyslím, že bych jako přicházela o práci, naopak spíš mám potřebuje podpořit i v tom, aby vlastně se našli sami sebe. Protože jako opravdu vnímám to, že když si nechám a přiznám tu svoji barvu, tak přiznávám to, že si dovoluji být viděná taková, jaká jsem. Bez jakýchkoliv prostě nějakých potřeb maskování. Já to tak ráda slyším. Jako, víš, jaký to je poklad, taková kadeřnice.
To je nádhera. Ono je totiž výzva vlastně i pro ty kadeřnice, jakoby jít do toho, začít barvit henou, jo? Protože já, když jsem to vlastně začala, tak já jsem vlastně musela si oslovit všechny ty firmy, hledat si je nejdřív, oslovit je. Pak si to postupně jsem koupovala různé značky a testovala si sama na sobě všechno, fakt všechno na tady těch vlasech mojich. A trvalo mi, než jsem přišla na to, co je dobré, co ne. Takže a je to fakt jako takový trošku větší adrenalin, kdy já říkám, že u chemického barvení já opravdu vím a předpokládám, že vím, jak to chytne. Když to u té heny je to takové, jako já říkám, předpokládám, že asi to tak bude, ale už se mi párkrát fakt stalo, že to chytlo trochu jinak. Jo? Ale já jim vždycky těm ženám upozorňuji, že jako předpokládám takový a takový odstín, ale každé vlasy jsou úplně jiné a může se stát, že to chytne jinak. Že někdy to potřebuje opravdu vychytat. Jo? Takže nejde to říct, ale je to náročnější i pro ty kadeřnice, takže proto jsem teďka udělala vlastně i takové jako školení pro kadeřnice, kdy jim vlastně dám i ty kontakty rovnou, abych jim ulehčila to, co já jsem si vlastně prošla a vyzkoušela, aby si to rovnou oni mohli vyzkoušet a rovnou měli už kontakty a nemuseli hledat, jak já prostě neustále na internetu a furt jsem něco hledala, co by šlo použít, která firma, kterou značku a dávám vlastně k tomu pak i vzorečky a tak. By to měli o to trošku jednodušší. Prosím tě, a kromě teda té heny, tak existují ještě jiné jako přírodní barvy? Já když jsem právě se začala zaobírat vlastně tím složením, tak jsem se nestačila divit, protože já jsem vždycky jako používala klasické šampony kadeřnické, chemické barvy a prostě myslela jsem si, jak buví, co jako to není, že to je prostě fakt jako lepší. A když jsem pak zjistila, co obsahují chemické barvy, jakékoliv, prostě pokud tam je barva v tubě a je tam vyvíječ, tak je to prostě jedno, tak je to rakovinotvorný koktejl pro mě, teda já už bych si to na hlavu nedala, protože kůže je vlastně největší orgán a my to vlastně dostáváme do těla. A není to jenom barva, je to šampon, je to prášek na praní, krémy, vlastně i to líčení, jo. Všechno je to vlastně nějakým způsobem škodlivá chemie. I v těch klasických šamponech je prostě chemie, která je škodlivá, způsobuje alergie, a fakt je tam spoustu složek, které jsou velmi zdraví škodlivé. Jo? Takže já už bych si opravdu chemickou barvu na hlavu nedala. To radši opravdu budu bílá a budu chodit bez jakékoliv barvy, ale tady tohle bych si fakt už na hlavu nedala. Teď už mají ženy vlastně spousta už tady přichází, že mají obrovské alergie. Zkušenost, že fakt jako se roky barví a mám klientku, která vlastně se nabarvila, začalo jí to štípat, po druhé se nabarvila a fakt skoro přišla o vlasy zase. Teď je dáváme dohromady. Už asi rok a půl. Já mám právě pocit, že teď jsou ty ženy jako extrémně citlivé a že je daleko ještě citlivější než dřív, jo? Že se to tak jako zostřuje a naplňuje se to, co já tady prostě desítky let opakuju, že když máme nějaký zdravotní problém, tak první, co je potřeba vyloučit, jsou všechny toxické látky, které používáme běžně, že jo, v domácnosti a hlavně teda to barvení vlasů, protože fakt to tam vnímám, jak ten vlas přímo souvisí třeba s ledvinama, já úplně to cítím, to propojení takový. A když tam ty toxické látky jdou jako rovnou, že jo, přes ty vlasy a přes tu kůži, no tak si tím zhoršuju ještě ten zdravotní stav, takže jakmile je jakýkoliv zdravotní problém, tak první, co bych fakt zakázala, je barvení vlasů, jo. A vyměnit všechny ty chemické koktejly, co máme doma, za něco přírodnějšího. Tak to je asi první krok, který je potřeba jako udělat, no. A jak jsem se tě ptala teda ještě na ty přírodní barvy, protože já jsem se v tom teda moc jakože nehrabala, ale nevyznám se v tom nějak extra, ale vím, že existuje prostě
spousta firm, který to prezentují svoje barvy jako čistě přírodní. Tak mě jenom zajímalo, jestli je něco takového, kromě té heny, co by bylo opravdu jako čistě přírodní. Opravdu nic jiného než hena a vlastně ty směsi těch bylin, kde je vlastně tam indigo, kasie v určitém poměru plus další bylinky, které tonují, tak nic přírodnějšího prostě není. Oni, tam je problém v tom, že stačí, aby měli v tom složení těch jejich produktů určité procento přírodních látek a už můžou vlastně uvádět, že ta barva je přírodní. Ale ono podle složení, já vždycky se pídím, jo, je to přírodní, pošlete mi složení. Nikdo mi ho nechce poslat, nevím proč. Pak mi ho zajímavé. Kadeřnice, že zjistí, že já to chci vědět a jak zjistím jako to složení. Já říkám, ale to je chemická barva. Teď jsem nedávno právě pátrala, protože zkoušela jsem jako barvit, barvím henou vlastně i to obočí. Mm-hmm. A objevila jsem nějakou jako barvu, že to je hena, a tak jsem měla radost, že konečně, že to bude trošku výraznější. Do té doby, než jsem se teda dopídila, to jsem našla, to složení, protože jinak to fakt jako nejde najít, tak jako bylo zajímavé. Byla to klasická chemická barva, ale byla v ní hena. Takže to nazvali henou na obočí. Jo? Tak jsem říkala, aha, tak to zas nic, tak to radši zůstanu u té svojí, kdy pak jako barvím to, co vlastně barvím vlasy, tak barvím vlastně obočí, ale není to tak výrazné, ono to vlastně obarví jenom to obočí, ale neobarví to tu pokožku vlastně. Jo. Je to takové jako slabší, než třeba u chemického barvení obočí, že není to tak výrazné a záleží, kolik ta, jak moc husté to obočí ta žena má. Jo. Hele, a ještě takový amatérský dotaz. To, co já jsem si teda jako získala informace o heně, tak všude se píše o tom, že to je docela dlouhý proces, jako když si chceš obarvit vlasy henou, že to je prostě na několik hodin, když se to tam jako napatlá, teď se to musí nechat nějak působit a pak, jak sama říkala, že to ještě nějak jako pracuje dál, tak jak se to dá v tom kadeřnictví zvládat teda? To musí být jako daleko delší proces, než je ten běžný. No, já to mám jako tak, že u blondiatých, oni to totiž jsou i blond odstíny v těch přírodních, takže ty se nechávají tak 45 minut hodinu působit. Potom, když jsou hnědé odstíny, tak si nechávám hnědé nebo nějaké jako dotmavého, tak nechávám fakt hodinu a půl. A buď ta žena tady vlastně stráví s tím, že jako opravdu tady mám většinou dvě ty klientky, abych vlastně vyplnila ten čas, kdy já prostě fakt jako hodinu a půl o jí působí barva. Jo? Takže oni tady hezky spolu všechny komunikujeme, krásně se popovídáme. Říkají mi zákaznice, že to je jak vlázních, že se vždycky těší. A nebo mají možnost, že když už máme jako vychytaný ten odstín, poprvé tady fakt jako doporučuji zůstat, a když máme vychytaný odstín, víme, jak to chytá, je to v pohodě, tak se domluvíme na tom, že no, oni přijedou, já jim umyju hlavu, ostříhám, nabarvím, dám jim igelitovou čepici, oni si buď dovezou čepici nebo ručník a odjíždí takhle domů jako s ručníkem nebo s tou čepicí. A doma si to nechají 2 hodiny maximálně a pak to vlastně jenom spláchnou, protože po barvení henou se už jenom vlastně oplachuje ta, jenom vodou, bez šampónu. Pak se dává vlastně jablečný ocet, který pomáhá zafixovat i tu barvu a pak už se to vlastně jenom vyfouká. Takže jako jenom prosuší. Většina žen stejně, které ke mně chodí, tak oni už vlastně jenom prosuší to, a nemají potřebu tam nějak jako víc nic jako dělat, takže jim to tak jako stačí. Takže záleží pak jako na domluvě, ale dá se to i takhle formu skloubit. Jo? Že některé ženy nemají hlídání potom, takže jsou rády i za tady tohle takové. Že si můžou odjet s čepičkou a doma si to potom dotvořit. To je super. Takže já říkám, když jde žena po Opavě s ručníkem, jede ode mě. To je dobrý.
Prosím tě, pověz mi ještě, co ty teda běžně používáš na péči o vlasy, kromě henny, teda tak jablečního octa, to jsem od tebe taky dostala. Tak co tam jako vnímáš jako důležitý v té péči o vlasy? Nebo jak to u tebe tak probíhá teda? No já vlastně veškerou kosmetiku, co mám, tak je přírodní kosmetika, buď certifikovaná, nebo prostě opravdu projíždím to složení, kdy jsou tam vlastně jemné tenzidy, které to je vlastně to, co pění, to, co nám vlastně čistí tu pokožku, tak je to jemné, nezbavuje to toho přírodního seba, toho mazu vlastně, který je přirozený té pokožce. Takže opravdu hledám takové jako jemné mycí šampony a prostředky, které nedráždí tu pokožku, neobsahují konzervanty, které můžou způsobovat hormonální nerovnováhu, neplodnost a další složky, které způsobují další zbytečné alergie. Takže já si fakt jako vybírám kosmetiku, co nejvíc vlastně přírodní. A zároveň je možné umývat vlastně i bez šamponu, říká se tomu no poo metoda, takže jako bylinkama jenom rýtou. Teďka ještě jsou různé vlastně mydlice, kaštán, takže ale většinou, abych to jako urychlila, protože nemám přece jenom tak dlouho čas, jak když člověk myje doma bez šamponu, tak většinou tam fakt jako používám rýtu, mydlové ořechy. A takové jako rychlejší verzi toho mytí. Ale ono to je většinou potřeba, protože já jsem zjistila, že většinou si tu hlavu umývají všichni jako špatně, včetně mě. Já jsem si to tež jako učila až díky kameře, kterou jsem si pořídila, tak jsem to zkoumala pod kamerou a zjistila jsem, aha, tak to ještě stále není dobré. Jo, takže mi vlastně třeba ta Rita pomůže v tom, že opravdu krásně vyčistit tu pokožku. Ona dřív nezapění, dokud ta pokožka není čistá. A ono to je pak opravdu i na té kameře, na tom mikroskopu, který mi zvětší tu pokožku, je to krásně vidět, že pokožka je čistá, vlasový folikul neobsahuje vlastně mast, to je vlastně to, kde odkud vyrůstá ten vlas, takže je to čisté, je tam taková jamka krásná. Takže začínám jako fakt většinou, když je nějaký problém s pokožkou, tak mytím vlastně Rity, která mi tady tohle jako hodně pomáhá. A zjistila jsem, že i vlastně díky bylinkám jsem začala dělat takové jako čištění, takové bylinkové závaly, které pomáhají vyčistit pokožku, která má jakoby lupy, nějaký jako problém, kdy ta pokožka svědí, je podrážděná, jo? Je tam prostě nějaká vrstva různých kvasinek a olupuje se ta pokožka, tak já jsem si tak jako vymyslela, poskládala jsem si takový jako recept, ale já jedu intuitivně, já u každého klienta si vlastně vyberu, co mě přiláká, která bylinka. Jo, já nedávám všem jako univerzální, ale já vždycky, tak tady tu jako chci, tu tam potřebuju a jedu intuitivně, protože každý potřebuje trošku něco jiného. Jo, takže já už fakt jako se spíš jako napojím a zkouším to takhle, co mě ukáže, co mě přitáhne a každému vlastně to dělám tak jako na míru, ale krásně se tím vyčistí ta pokožka. Ať tam je prostě jakýkoliv nános, tak většinou mi říkají, že to je nepopsatelný pocit, že je tam vlastně úleva, jako kdyby jsem jim sundala tak jako nějakou přilbu, která je vlastně stahovala, svěděla a dala se mi dolů. Jo? Takže, a to mám radost právě. To mě pak baví o to víc, že takové jako, že zbavím je jejich nepříjemného pocitu, problémů s pokožkou a ještě jim vlastně vysvětlím, co mají dělat, aby se to vlastně znova nezhoršilo. Vysvětlím jim péči a různé produkty, které bych tam doporučila a které by bylo třeba vlastně udělat. Takže já to tak jako beru opravdu, že u mě všechny vlastně klientky říkají, že to ještě u kadeřnice nezažili, že jim opravdu vysvětluji, od toho, jak přijdou, tak já první, co udělám, je, že se jim podívám do pokožky všude. Já jedu prostě po pěšinkách a dívám se jim do pokožky a vysvětluji, co mají, dělají špatně, co je dobře, jak je důležité tu pokožku umývat.
A ukazuju jim i, jak to třeba vyfoukat, když si to neumí vyfoukat. Takže vlastně jim jako opravdu dělám vždycky takový jako postup toho, aby ty vlasy byly krásné a zdravé, a vysvětluji jim, jak toho docílit. Takže taková jako péče okolo. Taková jako hustě komplexní teda ta péče. Tak já jsem to zažila, že to bylo jako velmi příjemný. Mrzelo mě teda, že jsem neměla víc času, že jsem si to nemohla jako pořádně užít, že jsem to měla jen tak přesun z Ostravy do Opavy, opečovat vlasy a přednášet. Ale pak, když jsme se vyfotili se Silvou, že, s organizátorkou opavského semináře, tak hned komentovala, když jsme se viděli na těch fotkách, tak říká, je, ty tvoje krásný hladký vlasy, jo. A ty jsi tam dávala nějaký bylinkový zázrak na to uhlazení, aby ty vlasy tolik jako nelítaly. Hele, dneska jsem za divočinu, jo, že jsem šla spát s vlhkýma vlasama, nejenom jsem si je tak jako namačkala, já vím, že se to nemá. Ale když byly ty 30-stupňový vedra, víš, tak ta představa, jakože ráno budu v 5 hodin stávat si mít hlavu a ještě to foukat, to prostě se mi zdálo úplně nepředstavitelný, tak jsem to jednou takhle otestovala a docela teda musím říct, že mě baví ta divokost. Víš, jak ono se to tam jako vlní, si to tam jako jak chce, víš, já mám takovou hřívu jak lvice z toho. Co je tam na tom tak špatného, jako jít s těma vlhkýma vlasama spát? Ono je to vlastně jako v lese. Když je hustý les, tak se tam drží bakterie, prísně rostou tam houby a takové. Takže ona ta pokožka, vlastně když je dlouho vlhká, tak většinou se začnou tvořit vlastně nějaké lupy, seborea, prostě začne svědět pokožka, začne být citlivá, ale může se i víc masit. Takže ono je dobré, jako když je 30 stupňové horko, tak říkám ano, to člověk vezme a protřepe ty vlasy a je to rychleji suché. Ale jináč bych doporučila aspoň jakoby od hlavy prosušit od pokožku a klidně pak, když se člověku líbí, já to taky jako nechávám, jo? Já si prosuším vlastně takhle ty vlasy, já nevím, 10 cm od hlavy, ať prostě mi na té pokožce neleží nic vlhkého a ty délky už si nechám takové jako vlhké a klidně doschnout, protože se mi to taky líbí, jak to mám takové jako rozlítané a takové přirozené a ať se to kroutí, jak se to kroutí, že tak se mi to líbí prostě, jo. Ale opravdu dodá to objem, já jsem si to i na sobě vyzkoušela, že když to vyfoukám, nejsou tak rychle mastné, ta pokožka, ty vlasy nejsou mastné. A zároveň opravdu netvoří se prostě ty lupy, protože zase mi klientky říkali, mě strašně svědí hlava. Ona měla pak jako husté vlasy, tepla to a šla spát s vlhkýma vlasama. Pak říkala, já jsem říkala, tak to, že to má zkusit foukat. V té době jí nesvědí hlava, nemá lupy, protože už nemá důvod, jako jo. Fakt se jí to tam jako zapařovalo, jak kdyby. A je to fakt jako živná půda pro ty kvasinky a bakterie, které se tam potom množí. A pak je problém opravdu se toho zbavit docela. Jo, někdy to nejde tak jednoduše úplně se zbavit. Když už to tam jako rozjede nějaký ten zánět na té pokožce, tak je to docela pak zajímavé a někdy už je fakt jako nutná návštěva lékaře potom. Takže tam je opravdu jako doporučuju jako aspoň od té hlavy to prosušit, ať je to to nejdříve suché ty vlasy. No, jak jsi řekla, jak v tom vlhkém lese rostou ty houby, jak jsem úplně viděla, víš, ty mochomůrky, jak ty jako rostou. Dětská obrazotvornost. Já to vlastně připodobňuji všechno takhle, neříkám jako odborné úplně výrazy, protože jsem zjistila, že ono pak mi nerozumí, takže vlas já připodobňuji šišce. Když je krásně hladký, uzavřený, tak je šiška uzavřená a když se vlastně třepí, tak je to vlastně úplně rozevřené ty šupinky v té šišce, kdy se vlastně pak začnou třepit, oni se o sebe drhají, takže je to jak fakt jako ušišky, které vypadávají ty semínka z toho. Takže oni, fakt ti lidi si umí to vlastně představit vizuálně. Nepotřebují to vidět na obrázku, ale docela živě si to představí. Jo? Takže když je šiška otevřená, vlasy se drhnou a začnou se třepit. Jo? Takže... Jo, tomu rozumím, to vždycky říkám i na těch svých přednáškách, že mozek potřebuje ten obraz, že jo, tu představu a nejlépe to spojit ještě s vůní, když to jde dohromady.
No a to, hele, ještě jsem zapomněla na jednu důležitou věc. A když jsem u tebe byla, tak jsi se zmiňovala o tom, že taky pracuješ s těma vlasama trošku jako energeticky. Něco ve smyslu takových jako kvantování, něco s těma vlasama, jo? Že tam prostě vyšleš nějaký záměr, aby třeba zhoustly nebo se víc jako ozdravily a že ti to teda taky funguje. Ty mě napadá, víš, i jako myšlenkou ovlivňovat barvu vlasů, že to jsem taky slyšela, že je jako možný, že když má člověk jako dostatečnou sílu té vůle a nepochybuje o tom, že to jde, takže i tahle možnost tady je. Tak jakou technikou tam ještě pracuje? Než tou mentální. Já vlastně pracuju, já jsem právě byla na kurzu kvantování a energie vnímám už delší dobu, právě proto říkám, že ty vlasy jsou pro mě živé. A teď jsem vlastně poslouchala video s Ksanou Bhatti a ta mi to potvrdila. Já říkám, je, to mám takovou radost, že mi to někdo potvrdil, to, co já vnímám, že ty vlasy jsou živé, že jsou propojením našeho vlastně mozku, že jsou napojení na něho. Takže já jsem začala vlastně zkoušet jako kvantovat, kdy jako těm klientkám to neříkám, z jednoho důvodu, aby oni neočekávali něco. Mm-hmm. Takže já jsem zjistila, že já dávám záměr do tehny, anebo dávám záměr přímo jako těm vlasům, vlasovým cibulkám, co mají dělat, nebo jíte po košce. A dokonce se mi povedlo, já to zkouším na sobě, jo, ale mě to prostě ta hlava nedá. Tak jsem zkoušela právě, že jsem si zkoušela, aby moje bílé vlasy byly hnědé. Mně se to víc povedlo u jedné klientky, kdy mi řekla, že jako vypadá, že už jako jí víc rostou tmavší než ty bílé, že tam jako mě to fakt funguje na těch ženách. Kdy mám klientku, která jako trčí vlasy, jak já si je nakvantuju, tak prostě mě ty vlasy najednou poslouchají. Jo? Takže já si tam jako, potajnu si tady vlastně tady do toho přidávám různé informace těm vlasům, aby věděli, co mají dělat. A mám právě ženy, kterým jako i po barvení henou začaly růst ty vlasy, protože tam je vlastně pro mě hlavní důvod, že vlastně u chemické barvy, když jsem je barvila, tak většině těm ženám ubývaly vlasy. Když je barvím henou, tak jim ty vlasy začnou růst. Ale mám tady ženy, které už jako měly fakt jako hodně málo vlasů, takže tam já používám fakt jako to kvantování, kdy jim dávám prostě různé informace, kdy tady už nám to roste a ještě nám tady vlastně kolečko nahoře, tak jako není takové úplně optimální, tak já tam prostě dávám různé informace, které tam jako vysílám té pokožce, těm cibulkám. A tak jako snažím se, ale je fakt, že té paní vlastně začaly ty vlasy růst i tady. Už jako vidím tam prostě jezučky a vidím tam jako posun. Jo? Že já jsem tomu nevěřila, ale pak přišli tak ono to fakt jako funguje. Jenom to nefunguje na mě, protože já to fakt jako furt sleduju v tom zrcadle, jestli už, anebo ne. Jo? Takže to je krásný. Takže takhle pracuju i s vlasama, že jim tam vlastně posílám různé informace. A já jsem totiž měla i vizi takovou, kdy jsem viděla sama sebe, že jsem opravdu změnila tu barvu. Takže mě to jako nedá, já musím nad tím pátrat a zkoušet to, jestli se mi povede změnit ty bílé vlasy na ty hnědé, na tu původní. No? Takže zatím jako ne, no. Ale tak to přijde. Když už jsem to tam viděla, tak to tam musí. Tak proč ne, či jako všechno je možný. Když všechno je jenom myšlenka, tak proč by to nemělo být možný? Ano, přesně tak. My jsme spolu navázali spolupráci teďko i přes výrobky firmy Bevit, tak já jsem moc zvědavá, jak to na tebe bude potom působit, protože já teda miluju ty oleje ve vlasech, jo. A já takhle pracuju teda teďko s klientkama, že jim nechám vždycky na začátku té mojí terapeutické vizážistické práce vytáhnout jeden olej jako takový nosný téma, jako s čím se přichází, většinou s tou kufříku ze směsí a na závěr jedno druhový.
A to je fakt zajímavý se potom podívat na to téma, který si jako přinesli. Ale proč to říkám, jo? Oni si většinou vytáhnou něco, s čím jsem třeba pro sebe nepracovala a mě to tak zavoní, jo? Dneska zrovna, jo? Že paní si vytáhla v kadeřnictví vtipně, si vytáhla olej vlasy, jo? Ale my, když jsme to dali na tu kůži, jenom na ty ruce, jenom když to jako se rozvonilo v tom kadeřnictví, jak jsem říkala, bože, to je nádherný, to je jak parfém, víš, takový krásný prostě bylinkový parfém. A jenom jsem si to malinko mázla sama jako do vlasů, jenom z té ruky. A pak jsem tady chodila jako odpoledne a říkám, tyjo, co to tady tak krásně voní? A pak jsem zjistila, že jsou to ty vlasy, jo. A ještě jsem ti chtěla říct novou zkušenost s C60, s proteinem C60, s tou molekulou uhlíku, že fakt mám pocit, že mi zhoustly vlasy teďko, že jsou takový, že když je chci dát jako do toho skřipce, tak je to daleko větší jako objem. A hlásila mi jedna známá, že jí začínají taky tmavnout vlasy, že ona to jako regeneruje ten organismus. Takže ty to máš vlastně zadarmo myšlenkou a my si tam k tomu přidáme ještě tenhle produkt. Pro materialisty, rozumíš, potřebuješ produkt, jo? No, ono právě jako by to chtělo trošku vytunit, jo? Já jsem se právě na to dívala, já jsem chtěla tam nějaký ten olej přímo na vlasy a momentálně není skladem. Takže jako chtěla jsem vyzkoušet i ty vitamíny, co tam jsou na vlasy, ale C60, to se podívám teda na to. No, já ti ještě pošlu, Lení, no. Ale je to tak zajímavý, jako, že těle, víš co, jak je člověk sobě nepozorný, víš, že jsi prostě na něco, jsi tak jako zvyklá a tak najednou ti říkám, to je nějaký divný, jako mně se to prostě nevejde do toho skřipce, který jsem si koupila velký, že jo, běžně ho používám a najednou mám pocit, že se mi to tam jako nevejde, jo. A pak jsem si říká, hele, a nemůže to být opravdu tím, jako že teďko třetí týden, že jo, nosám tohle tu dobrotu a to jsem slyšela od víc lidí, teda, že jim ty vlasy začaly jako kdyby houstnout. Tak uvidíme, co to udělá teda s barvou, protože já tady to stříbro, že jo, mám nahoře krásný. Mě teda fakt nevadí, já jsem si úplně v pohodě. Vůbec si nechci nějak, jako, že bych ho chtěla maskovat. Ale je zajímavý právě sledovat, jak ty přírodní vlasy, že já 12 let nejsem barvená, takže mě to narostlo tohle dlouhý, že jo, z krátkých přírodních vlasů. A jak krásně pracuje to stříbro, že se objevuje jako nahoře. A tady dole to vypadá, když ti odrůstají barvený vlasy, ale přitom jsou tvoje, že jo, přírodní. Tak to jsou taková mi to přijde jako alchymie, nebo i tady ty světlý proužky, jo, to je krásné. Je tam vidět vlastně, jak postupně ten vlas se bělí a stříbrní, tak vlastně, že tady už to ještě tmavší a pak jsou už světlejší a světlejší. A já vždycky říkám, že mně se strašně líbí ten melin, protože ona... I ta hena vlastně nedělá takovou jako přilbu na hlavě. Jo, no, a to je ono. Hlavě, tak ono to je prostě melirované. Ty bílé jsou světlejší někdy, ale prostě dělá to přirozený melir. Je to vlastně vidět na dětských vlasech. Oni mají každý vlas jinak barevný. A ta hena vlastně kopíruje, protože ona nedělá nic s naším přírodním odstínem, tak ona vlastně jenom kopíruje, ona se jenom naváže na ten vlas, a proto to dělá krásný melir. Tak já vždycky říkám, že i ty šediny, i když se barví tou henou, tak vlastně jsou krásně melirovaný. Že nikdo takový melir nemá a mám příhodu z vlastně jedné klientky, kterou jsem začala barvit vlastně henou a její kamarádka jí řekla, je, co to máš za melír, která kadeřnice ti ho udělala. A ona říkala, to je moje, to je prostě hena, barvené henou a to je moje, to jsou moje šediny. Má prostě tak krásně probarvené a každá toho žena má jinak, jo? Že to je prostě na tom to krásné. No, mně to taky přijde jako velmi originální, teda, že i když je tam to stříbro, tak to opravdu dělá ty melírované věci a že když člověk jako ty vlasy vyčeše, tak je třeba stříbrnější a když je rozpustí, tak to skoro není vidět. Zase víš, tak je to takový, jako kdyby si měla víc barev na hlavě a mohla si s tím hrát, jako jak chceš. Jo? A kdybys to měla takhle na barvy, tak to opravdu nevyrobíš. Jo? Takový krásný jako melírek jemnej. To opravdu vytvořit nejde a právě proto já vždycky jim říkám, že nám nechte si ty šediny, teď už jako, proč byste nemohla být šedivá? Jo, mi prostě chodí už fakt jako starší ženy a já říkám, tak a
je důvod, tak nechcete to nechat odrůst. Pár se mi jich podařilo přesvědčit a oni mi říkají, já jsem tak ráda, že jste mě tak přesvědčila, že jsem si to nechala odrůst. To je taková, jako, a vůbec, jak teďka bylo, nemohli nikam, ona říkala, já jsem neměla problém prostě. Měla jsem, akorát jsem se nějak jako ostříhala, ale neměla, nemusela jsem řešit ten odrůst. Ono, to jsem zjistila, že tam je neuvěřitelná svoboda v tom, že vlastně člověk takhle řeší, kolik tam má centimetrů odrostu, už abych to barvila, aby to nebylo vidět. A když jsem se vlastně nebarvila, tak říkám, to je tak svobodné, já se nemusím barvit. Tam je prostě opravdu úleva, svoboda, prostě neuvěřitelná. Nádhera. Každý to má jít. Úplně. Ale to říká moje kadeřnice, má takovou vtipnou hlášku, že když se žen zeptá, jako proč se barví, a mě říká, no, aby nebyly vidět šediny, tak ona si hnul tak postavila, vyždala si to ruce v bok a říká, jo, tak vy mi chcete říct, že si barvíte šediny, aby nebyly vidět šediny, aby za 14 dní bylo vidět, že máte šediny? To se mi fakt líbilo, jo? Ona je taková prostě pragmatická, jak jsem to vysvětlila. Protože ona opravdu, když to někomu rychleji roste, tak za 14 dní už je tam bílá pěšinka. A každý, kdo se na tebe postaví, tak už to tam vidí, že jo. Ale ještě, když jsme u toho stříbra v těch vlasech, máš nějaký tip ještě na péči o stříbrný vlasy, aby byly jako pěkně stříbrný, aby to nežloutlo třeba, protože spousta žen si stěžuje na to, že jim to stříbrný vlákno jako v těch vlasech žloutne. Tak my jsme to tam jako rozebírali, co to je, tak většinou jsou to nějaký usazený minerály, že jo, v těch vlasech, nebo zbytky šamponů a takovýchhle věcí. Tak na to máš taky nějakou vychytávku? No, já jsem to právě zkoušela na mojí tetě. Ono to není úplně jako optimálně, protože to vydrží většinou u těch přírodních, to vydrží fakt jako do umytí. Jo, protože on, pak už jako i já šáhnu sem tam, když prostě fakt jako oni chytají ty žluté nádechy prostě z ovzduší ze všeho. Takže i pak já šáhnu sem tam prostě po tom fialovém šamponu. Ale jinak jsem zkoušela vlastně přírodních přelít ibiškovým čajem, který vlastně, já jsem to nalila mojí tetě na její bílé vlasy. Potřeba jsem to vyzkoušet, tak se mi říká, teto, já to zkusím. Byla jako po spláchnutí toho, byla růžová. A já, oh, teto, jsi růžová, je to dobrý. Ale já nechci být růžová. Tak uvidím. Ale zjistila jsem, že to dělá úplně to stejné, jak to kolečko, když to dělá, zůstane vlastně na stole kolečko od čaje červeného, tak to udělá takové jako modro-růžové kolečko tam zůstane. A když to vlastně uschlo, tak to bylo spíš do toho studeného odstínu a bylo to fakt jako pěkný odstín, bylo to fakt jako čisté, bylo to pěkné, ale je to o tom jako fakt to tam dávat pravidelně potom. Nebo já volím fakt jako jednou za čas, říkám, že jak už to je jako hodně žluté, tak prostě, i když ten fialový šampon není prostě přírodní, i když prý už je nějaký přírodní, ale já ho nemám vyzkoušený, takže nemůžu říct. Ale, takže šáhnu po tom fialovém šamponu prostě třeba jednou za půl roku nebo za rok, prostě jenom vlastně to vyčistím. Ale je to nejúčinnější, ono to nejdýl vydrží totiž, jo? Že vlastně to tak nějak jako sjednotí ty stříbrné. Ale mám v plánu vyzkoušet, se mi právě doneslo nedávno, že snad mají DM-ku mají nějaký fialový šampon, který by měl být jako přírodnější než ty klasické fialové. Ale ještě fakt jsem ho neviděla a nemám ho vyzkoušený. Takže já mám vyzkoušený fakt jenom ten ibiškový čaj. Dá se pak i nějaké jako borůvková šťáva a všechno, akorát, že mě je vždycky líto, to jako, já to vždycky vypiju, já říkám, že to dám radši jako do těla, protože i vevnitř to tělo potřebuje vlastně vitamíny, minerály, takže já si to dám spíš pak jako, fakt jako do toho těla. Ale i ten, jako ta šťáva z těch borůvek by taky mohla lehce natonovat, ale tam to chce fakt jako vyzkoušet radši na pramínku, protože každé vlasy jsou zase jiné, tak aby to nebylo jako hodně fialové. Ale ono se to většinou jako fakt vymije, po tady těch přírodních se to vymije do umytí, to je. Nemá to takovou trvanlivost potom. Ještě mě zajímalo to čištění vlasů, teď je děsná hitovka Malibu C, že jo, takovým tím C-čkem, to čištění, tak s tím máš nějakou zkušenost?
Malihuce, to bylo něco, co já jsem se pátrala a snažila jsem se najít vlastně to složení všech těch produktů, které se tam používají. A nedávno se mi to poštěstilo a zjistila jsem, že to fakt jako mít na hlavě nechci a nikomu to dávat nechci. A že tam jako ty šampony, které se používají předtím, jsou docela jako chemické. Bavila jsem se i s klientkama, které vlastně na to byly a říkali, že jako úplně nadšené z toho nebyly. Já jsem začala spíš jako používat i vitamin C s xantanovou gumou a vlastně zkouším to čistit tak a docela jako není to samozřejmě jak po Malibu C, ale mně to tak jako asi úplně stačí, že nepotřebuju tam dávat, na mě to je moc agresivní prostě tomu Malibu C. A vlastně veškeré ty produkty, co jsem viděla to složení, tak se mi fakt jako nelíbily. Bylo to prostě klasická chemická kosmetika vlastně. Takže viděla jsem, jak to čistí, ale vzhledem k složení, tak se mi to prostě nelíbí. No a to jsme zase u toho, že se jako tak říkalo, že Malibu C je konečně jako něco přírodního, že to je vlastně čistý C-čko, by se dalo říct, že se to tím čistí. A ono se ukazuje, že to taky není až tak úplně teda pravda. Já jsem to teda neskoumala, jo, jako co to jako obsahuje, ale fakt jsem uvěřila tomu, že když teda říkali, že to je C-čko, takže to je C-čko, takže asi je lepší zase si koupit třeba práškový C-čko a zkusit si to vyčistit jinak. Ono jako ten prášek přímo, který se pak aplikuje, ten ještě jako jde, ale to okolo, co se tam používá, tak to prostě tak nechci to ne. na hlavě a nechci to nikomu dávat na hlavu. Jo? Že jsem zjistila, že buď to čistím vlastně fakt tím vitaminem C, já si to zahušťuju xantanovou gumou vlastně a má to za mě asi jako podobný, nemá to takový efekt silný, jak tohle, ale mi ty zákaznice vlastně říkali, že měli spíš podráženou tu pokožku. Takže jako na sobě jsem ho opravdu neskoušela, protože jak jsem zjistila složení, tak jsem říkala, že opravdu mít nechci a nechci to zkoušet ani už. Jo? Takže nemůžu říct, že u Malibu C bych to měla osobně fakt jako vyzkoušet. No tak ale krásný je, že umíš najít ty přírodní cesty, to je jako důležitý, že jsi spojila teda tu touhu po zahradničení s vosama a že se to pěkně propojuje. Předpokládám, že za tebou taky jezdí asi celá republika, viď? No, nejdřív to byl Moravskoslezský kraj, protože jsem vlastně tady jako jediná, teď už tady byli i z Brna, takže začalo se to rozšiřovat. Takže je to takové jako hodně široké okolí, já říkám. Hodně široké české okolí. Jinak jsem vlastně ještě začala dělat vlastně k tomu i takové jako vlasové terapie, čemuž mě vlastně dovedly i ty klientky, které vlastně nenávidí své vlasy. Mají prostě, nelíbí se jim jejich barva, nebo se jim, většinou, když jsme to řešili v té terapii, kdy vlastně si, je to vlastně, já jsem se to naučila tím, že jsem si čistila svoje bloky, tak jsem začala pracovat s tím, že se podíváme i na téma vlasy, jak to mají ty ženy a většina je docela zajímavé, jako to porovnání, kdy tam je, že se jim jak v dětství smáli, že měli takovou a takovou barvu vlasů, nebo se měli takové jako buď krepaté ty vlasy, nebo jakékoliv, jo, že se jim zase smáli, jak vypadali, a nebo je násilně ostříhali, tak z toho vlastně mají ty traumata docela. A pak je tam jako problém nechat si vlastně, začít mít ráda ty vlasy svoje, takové, jaké jsou prostě, jo. Takže tam je to, to mě fakt jako zaujalo, kdy jsem viděla, že ty ženy odcházejí úplně proměněné. A najednou mají prostě pocit, že potřebují ty vlasy opečovat, že se těm vlasům omluvili za to, jak se k ním chovali, že se jim fakt jako neustále omlouvali, že jim vlastně došlo, kde byl ten problém. A to je právě pro mě i to kouzelné, kdy vlastně ještě doplňuju
nejen ke kvantování, tak ještě takové jako čištění ohledně vlasů, různé naše nastavení a uhly pohledu, které máme a které vlastně máme většinou fakt jako někde zakopaný pes je vlastně v dětství, kdy tam byl nějaký problém ohledně vlasů. Proto jako když už tady přijdou s dětma, že chcou jako děti ostříhat a jako dítě nechce, tak já říkám, nebudem ho nutit, když nechce, tak nestříháme. Ale někdy to je s těma jako rodičema docela těžké, že rodiči trvají na tom a já říkám, ale to nemá smysl. Stříhat dítě, které nechce, nemá smysl. Prostě je nechat mu dlouhé vlasy. Když chce je mít dlouhé, tak ať je má prostě dlouhé. Ať je to kluk, nebo je to holka. A nebo vlastně téma i mytí vlasů u dětí, které se brání. Tak já vždycky říkám, buďte kreativní. Když jim vadí, že mu stříká voda do očí, dejte mu, ať si drží třeba potápěcké brýle. Jo? Nebude mu cákat nic do očí. Pokud potřebuje, aby mělo něco v uších, tak ať si drží uši. Ale domluvit tak nějak trošku s tím dítětem, i když je malé, tak se ho zeptat, co by potřebovalo k tomu, aby si ty vlásky nechalo umýt, aby mělo krásné, zdravé vlasy. A když je chce mít ty holčičky, když je chcou mít vlastně dlouhé, tak co oni by potřebovali, aby to zvládli, to umýt bez vlastně stresu a bez nějakéhokoliv nátlaku. A to stříhání by mělo být taky. Takže já se jako, teď jsem se taky domluvila s holčičkou, že maminka chtěla víc a já jsem řekla, kolik by bylo pro tebe dobré, že to ještě zvládneš ostříhat, protože ty vlásky byly fakt jako potřebovaly trošku zkrátit. Tak jsme se s holčičkou domlouvali, maminka řekla, že teda jako by to brala víc, ale že dobře, takže hlavně, že se teda jako nechá ostříhat aspoň trošku. Takže byl to takový jako kompromis, kdy jsem se domluvila i s tou malou holčičkou, kdy mi řekla krásně, jo, tady tohle ještě zvládnu ostříhat tolik centimetrů a to už ne. No, takže netlačit ani na ty děti, protože pak fakt ta nenávist vlastně těch žen ke svým vlasům a k sobě samé pak je vlastně nutí i poškozovat jak ty vlasy, tak sami sebe. Jo, že i mně to přijde prostě, když opravdu jsou tmavovlase a odbarvujou se na blond a ptala jsem se tak jedné paní, proč to vlastně dělá, když jí sluší ta její krásná tmavě hnědá barva. Že ona se tak cítí líp a já říkám, ale ty vlasy nebudete mít krásné, nebudete mít zdravé, nikdy, protože vám budou odpadávat tím, jak se to odbarvuje. Nebude to úplně takové, jako kdybyste je mohla mít svoje zdravé hnědé. No, takže tam je opravdu, zjistila jsem, že tam je fakt jako problém v dětství, kdy tam je něco se událo, co jsme vlastně v tom daném věku neuměli úplně zpracovat. Tak, jak bychom potřebovali, aby jsme tam nevytvářeli blok. Takže i vztekání prostě jsem zjistila, že je nutné někdy a že je lepší tam dát tu emoci a pak tam ty bloky nebudou vytvářet a pak to má takový nějaký smysl pro mě pokračovat tak. Ale krásný, jako naprosto se tady tetelím blahem, takže to je všechno to, co se mi jako nesmírně líbí v tom přístupu k těm vlasům i k těm dětem. Dneska jsme se zrovna o tom bavili taky v kadeřnictví, že když to dítě fakt stříhat nechce, tak jako k tomu má nějaký jasný důvod a rodiče se můžou stavět na hlavu, no a je to stejně houby platný. Tam jediný, co bych vytkla rodičům, že když si chlapečkové nechtějí stříhat vlasy, tak jim aspoň ustřihnou tu ofinu. A to mně přijde docela jako legrační, když jako kluk má ofinu a k tomu dlouhý vlasy, tak to mi tam teda jako moc nesedí. Tak to bych teda jim taky zatrhla. Teda. To už si myslím, že je lepší, když bude mít nějakou čelenku třeba, než když se mu ustříhne ta ofina. Ale to sahání do vlasů dětem je taky jako velký téma. A to, co jsi řekla o těch traumatech, co si neseme z toho dětství a jak si to potom vybíjíme na těch vlasech, tak zase to má tu moji vazbu, o který pořád mluvím, že ty vlasy jsou fakt jako život a že přes ty vlasy a přijetí i té vlastní barvy vlasů se můžeme skutečně dostat k tomu sebepřijetí sebe sama v té plné podobě, v té barvě, která nám aktuálně roste, ne té, která nám rostla v dětství, že jo, ale ta, která nám roste teď. Takže to je fakt široký téma. Velké téma. Hlavně právě to, že já jsem v dětství byla ale blond
ale teď už jako nejste, no. To je právě to, že se stále mají potřebu ženy vracet k tomu, že byly vlastně v tom dětství a neumí se smířit právě s tím, že teď už jako opravdu ta vlas, ten přírodní vlas není blondětý, tak jak byla malá. Ale že se to mění prostě s věkem a přijmout ten svůj odstín je opravdu někdy velmi těžké. Hlavně, když je to jako nastavené, jo, ty máš ten odstín jak pochcanou slámu a podobně, jo. Nebo myší šeď a já nevím, já vždycky jak jako myší šeď, já říkám, no myší šeď, máte krásnou popelovou barvu. Buďte za to ráda. Jo, že tam je prostě ten úhel pohledu, jak to je vlastně nastavené i v té společnosti, i ohledně těch šedin, že musíte se barvit, musíte, a já říkám, to je zvláštní a muži se nemusí barvit, tam je to v pořádku, ale ženy se musí barvit, takže je to fakt jako zajímavé, jak to je nastavené a myslím si, že je docela právě čas to docela změnit. No, to teda. Slyšeli ženy k tomu, že to není nutné. Ano, ano. A že to, co nám na té hlavě roste, taky k nám dokonale ladí. Jo? Že to doplňuje navíc, ten obraz. Přesně. A ještě navíc, já mám pocit, že právě tím, když jsem se nebarvila, tak jsem měla pocit, že mám daleko větší sílu, schopnosti nebo prostě intuici. A tím, když vlastně jsem se barvila, jako přírodně mi to nevadí, ale chemicky, tak ono to tam není. A nevím, jestli to někomu tak jako vyhovuje, že aby jsme neměli tu intuici, aby jsme byli jako stádo a podobně, tak jsem zjistila, že i když se člověk nebarví, tak má vlastně daleko větší tu intuici, prostě to napojení, spojení se zdrojem. Ano, antény fungují dokonale. Přesně, oni jsou pak vyladěné, krásně. Přesně. Hele, tady ještě na závěr by se slušelo říct takový to starý dobrý přísloví, dlouhý vlasy, krátký rozum, který se používalo jako velmi hanlivě, ale když se na tím člověk trošku zamyslí, tak zjistí, že to je opravdu pravda, že když máme ty delší vlasy, tak máme silnější intuici a tím pádem vyloučíme ten rozum, který nás potom tolik neovládá, ale dokážeme ho využít k tomu praktickému životu. Když se potřebuje dostat z bodu A do bodu B, tak holt potřebuje rozum, abych si přečetla mapu a naplánovala trasu. Ale když potřebuju využít tu intuici, tak ty přírodní vlastně mi v tom docela hustě můžou pomoct. Teda, tak mám taky rado, že tohle říkáš. Určitě to tak je, protože jsem si to fakt jako vyzkoušela, jak je to silné a čím vlastně delší ty vlasy. Já jsem je vlastně zkrátila, ale zjistila jsem tím, že když už jsem je měla fakt jako dlouhé, tak bylo to fakt jako lepší. Takže už to zase nechávám růst a dávám těm vlasům pokoj trošku. Teda opečovávám je teďka jako bylinkama už jenom, já už nemiju klasickýma šamponama, tak vyloženě je miju fakt jenom bylinkama, takže oni jako rostou daleko rychleji a jsou prostě živější ještě. I pokožka si pak jako lebedí v tom, že je to opravdu jenom přírodní. Že nejlepší je vlastně aplikovat na vlasy a tělo to, co byste vlastně normálně snědli. Pak neškodí to ani tělu a tělo nemá problém cokoliv z toho vlastně vyloučit. Jako nemá potřebu se čistit, protože když máme tolik chemie okolo sebe a používáme všude, tak to tělo má docela jako problém všechno tohle zvládnout. Takže já bych řekla, že je docela dobré mu to ulehčit. Hlavně to, já jsem nerozuměla. Přes ty vlasy, vlastně, že ulevíme i sobě, že když ano. Tam přestáváme dávat ty chemické potvory. Jo. Ach jo. No, je to prostě tak, no. Tak hele, vlasová magie úplně dokonalá. Moc krát ti za to děkuju. A ještě jsem se tě chtěla zeptat, jestli by si třeba byla ochotná pozdílet nějaké svoje produkty, které používáš. Třeba já je můžu potom napsat dolů pod video, kdyby si třeba měla nějaký tip na bylinkový šampon, nebo jak si říkala, že máš ty vlásky bylinkama, tak jestli máš nějaký takový zdroj. Já mám vlastně e-shop, jsem si udělala, aby v době covidu mohla prodávat aspoň těm zákaznicím,
Takže mám e-shop na www.ekobiokosmetika.cz a postupně tam budu přidávat ještě i ty bylinky. Mám tam zatím jako šampony, něco už tam je a postupně budu přidávat, jak se jako dostanu, protože mám toho docela dost, takže vždycky, jak mám čas, tak tam přidám nějaké produkty a jsou tam vlastně všechny produkty, které používám v kadeřnictví a jsou tam vlastně i moje rady, jak umývat, nebo mám i skupinu, kde vlastně teďka tak jako srovnávám, urovnávám, aby to bylo přehledné, kde radím, jak správně si umýt vlasy, protože základ je správně a důkladně umytá vlasová pokožka a pak jsou vlasy krásně zdravé. Takže to mám i vlastně ve skupině a všechno se to, všechny ty odkazy jsou vlastně i na těch mých stránkách. Perfektní. Takže všechno pod jednou střechou. Čeknou na ekobiokosmetika.cz. Krásný, tak já ten odkaz teda přidám potom pod video. Tobě teda moc děkuji za přínosné povídání a budu se těšit, že se zase někdy potkáme. Já taky moc děkuji za pozvání. Papa, ahoj. Ahoj.